Tak, skutečně zdravá škola. Já se chci zeptat, co to je za projekt a co můžu nebo můžeme udělat pro to, aby se to dostalo k co možná nejvíc lidem. To je jakoby to, o čem já se chci bavit. Skutečně zdravá škola je občanská iniciativa, která vznikla úplně jednoduše přes jednu noc, jako na podnět Bohuslava Sedláčka, to je vlastně učitel, ale také je to otec tří malých dětí, dcer. A v podstatě jeho podnět byl ten, že nejenom on sám se ve škole tak zrovna nejlépe nenají, ale trochu zděšení s tím, jak oni si vypiplávají své děti doma a jednou je pustí do školy, kde ta strava vůbec není taková, jak by se jim líbila. A my dneska na základě podnětu od rodičů z celé republiky, ale nejenom od rodičů, ale i u některých učitelů, některých kuchařek vlastně, víme, že ta strava není ideální a že spousta lidí by si ji přálo změnit. A v podstatě ty podněty jsme dostávali dlouhodobě, až jsme skutečně jednou si telefonovali takto s Bohušem a on říká, pojďme, udělejme to. A on do rána udělal webové stránky, skutečně zdravá škola. Ano. Já jsem je druhý den naplnila nějakým odborným textem. A takto jsme se rozdělili a fungovali jsme snad 4-5 měsíců ve dvou takto. Ale v těchto dvou a s nulovým rozpočtem se nám podařilo obrovsky zaujmout novináře a bylo vidět nejenom novináře, ale vůbec veřejnost, protože to téma tady jako musí někde doutnat. A my jsme zjistili, že vlastně v celé republice tady je spousta malých akcí, spousta malých skupinek rodičů, kteří se o to snažili. Ale jak jsou malí, tak vlastně většinou to, toho příliš nedosáhli nebo dosáhli něčeho velmi lokalizovaného. A nemělo to tu systémovou změnu, to nepřinášelo. Takže my jsme se rozhodli, oslovili jsme novináře, napsali jsme otevřený dopis ministrům a v podstatě neplánovaně jsme měli skvělé načasování, protože to bylo před volbama. Takže my jsme napsali těm ministrům, kteří tam byli. Ti teda moc nadšení nebyli a víceméně nám odpověděli v duchu, nebo jenom jeden odpověděl v duchu, že všechno je v pořádku, protože to vymysleli odborníci. On to napsal na tři stránky teda, jo, ale jak víš to zhrnout, to byl ten výsledek. No a my jsme poté, ty novináři oslovili ještě ty ministry, kteří byli jakože kandidáti. No a ti se k tomu všichni přihlásili. Těm se to všem líbilo a vlastně veřejně prohlásili, že je to slušný nápad a že se jim to líbí a že zdravá výživa je důležitá pro děti a že vlastně něco v tom duchu dělat budou. A to bylo ministerstvo školství, zdravotnictví, vlastně ty nejdůležitější. Takže my jsme hned ty pány ministry oslovili znovu po volbách a oni sami se začali vyjadřovat velmi často k těmto tématům. A vůbec ty novináři to téma udržovali v oběhu, ptali se ministrů, ptali se nás a tím pádem my jsme proběhli všechny média hlavní, ale také jsme probudili vlastně ty, co to měli na starosti. Což zas už tak úžasné nebylo, protože my tady máme společnost pro výživu, která funguje více než 50 let a která to určitě spoustu dosáhla. A my tady máme systém školních jídelen, který nám závidí jako mnoho lidí ze světa. Máme ho skvěle vybudovaný. V mnoha směrech je skutečně jako ojedinělý, vynikající. A určitě tu výživu nějakou zajišťuje. Ale tento systém v podstatě nereflektoval na změny, které nastaly. My za těch 50 roků tady došlo k změně výživových potřeb naprosto. Zdravotního stavu těch dětí, stravy, potravin, které máme. Můžeš trošku konkrétněji, co to vlastně teda je zdravá škola, když bys měla popsat? Tak skutečně zdravá škola prozatím je jenom ta iniciativa, ale my bychom vlastně touto iniciativou, tuto značku bychom chtěli předávat školám, které se zúčastní a začnou zapojit do nějakého programu certifikace. Což je možná otázka, o co vám jde. No, jako jestli teď to chápu za tím, že vám šlo o nějaké rozproudění diskuze a ve finále by to teda měl být nějaký systém certifikace. Takhle. Škola splní nějaký podmínky? Nám šlo o rozproudění diskuze, to bylo to první úplně a tam tím jsme mysleli, že ve dvou a bez rozpočtu dojedeme. Ale na nás se nabalili ti novináři a začali podporovat a v podstatě ozvali se nám sponzoři. Jsou to privátní lidé, bez spojení na jakýkoliv průmysl potravinářský. A ti řekli zkrátka, my vás sledujeme a teď vidíme, že jste jako úplně neférově kritizovaní za něco, co vy chcete. Jo. A už se do toho vkládáme. Takže máme úžasné sponzory a ti to řekli, že nás budou podporovat a chtí, aby jsme jeli dál. Rozumím. A to jetí dál znamená, že my jsme se teď snažíme, máme tři body nebo tři základní požadavky, takové programy, za kterými jdeme. První jsou ty změny legislativy. Jo. A to je to nejdůležitější, vlastně změna spotřebního koše, což je to povinné státní doporučení, podle kterého ale musí ty jídelny vařit. Takže tam je určené, kolik mléka musí ty školky dávat těm dětem, že tam musí být nějaká kostka cukru, že vlastně se musí podávat příliš živočišných potravin, například masa. V okolních zemích všude došlo k aktualizaci v zahraničí, ve školním stravování tady těchto doporučení, výživových dávek obyvatelstva. U nás takováto zásadní aktualizace neproběhla vlastně, smysluplná.
A tohle, když se nezmění, tak v těch jídelnách... Oni musí vařit tak, že to jak... je to, co slyším u nás ve školní jídelně, ve škole, je, že prostě spotřební koš my prostě naplňujeme. Tak... Přesně. Ano, takhle, tam je jedna věc, že oni když chtějí, tak ten spotřební koš už má nějakou vlastně rezervu, prostor hýbání se dolů nahoru, nějaký 25% v některých kategoriích. A to znamená, že ty paní kuchařky, které jsou šikovnější, schopnější, umí to, mají na to čas a zkouší nové recepty, rozumí zdravé výživě, tak můžou o něco zdravěji vařit, nebo relativně celkem slušně. Ale je to pro ně pracnější, vlastně oni sami do toho musí nějakým způsobem investovat, musí tomu rozumět. Ano. A v okamžiku, kdy dojde ta kontrola, ta hygiena, potravinářská inspekce, tak oni musí prokazovat, že ještě pořád dodržují ten víceméně spotřební koš a proč tam používají méně cukru nebo méně něčeho dokazovat. Zatímco ty, co vaří, jak těch desítky let se vařilo, tak splňují spotřební koš úplně stejně s mnohem menší námahou. Jak. Ale všude kolem nás, tady si správně slyším, se změnil, takže u nás je naděje, že se může změnit taky. No to je na co my teď v podstatě tlačíme, na ty legislativní změny, takže se nám podařilo dostat vlastně mě jako zástupci skutečně zdravé školy, že jsem dneska v nějaké meziresortní komisi na ministerstvu školství, která má téma zdravý životní styl. A poté jsem se dostala částečně do nějaké komise na ministerstvu zdravotnictví k paní doktorce Millerové do pracovní skupiny a ta pracovní skupina má na starosti program výživy v projektu Zdraví 2020. Vlastně to je preventivní program, který odpovídá nějakým evropským požadavkům a bude běžet do roku 2020 a mají být nějaké výsledky samozřejmě. Takže v této skupině ta by teď měla začít taky pracovat a už se taky podařilo dostat. A na těchto místech budu vlastně já tlačit na ty legislativní. Kdyby se to teda mohlo změnit? Samozřejmě, kdyby to řešila skutečně zdravá škola, tak je to asi velmi rychle. Jako když reálně. To půjde přes ty... Co myslíš? Ministerstva, já si myslím, že to nějaký rok bude. Nějaký rok? Kdyby to bylo jeden, dva, budu moc ráda. Takhle to řeknu už dneska, když to vidím, jak jenom často se ty skupiny scházejí. To je prostě změna legislativy. První bod, druhý je... Druhý bod je ideální by bylo, což už není tak zásadní, ale vlastně my tady máme takové to státní výživové doporučení, taková ta pyramida, která jako roky nebyla aktualizovaná, zase v zahraničí spoustě zemí byla aktualizovaná, například ve Spojených státech platila mnoho let také pyramida a dneska tam mají ten zdravý talíř, mají plate. Na základě kterého já jsem udělala tu obdobu českou, ten můj zdravý talíř, který tady propaguji. A který teda daleko víc odpovídá té realitě, že základna té zdravé výživy je v zelení a ovoci, ne v obilovinách. A ještě v obilovinách, jak u nás se doporučuje, nebo ne doporučuje, ale konzumuje. To je bílá pšeničná mouka, bílé rohlíky, krekry. Co tady v té dvojce teda děláte? Takhle, to jenom povědomí. Spíše nátlakem, přesně tak, nebo teď už jsem v komunikaci zase s další paní doktorkou, která upravila tu pyramidu a vydala sama vlastně, dělá to lékařská fakulta tady v Praze pro web ministerstva zemědělství. Namísto pyramidy udělali něco jako zdravý talíř pro náctileté, a který je téměř v podstatě to, co doporučuji já. Takže já už se teď dávám s ní dohromady a zkouším, uvidíme, jestli se nějakým způsobem dohodneme. A ideální by samozřejmě bylo vycházet ten můj talíř, se dá použít, dá se použít americké vzory, harvardský vzor, my plate a vlastně vytvořit nějaké ideální české doporučení. By bylo jedno, já ráda ho převezmu a budu propagovat dál, tak jak se dneska velmi dobře šíří můj zdravý talíř. Dvojka a trojka teda? A trojka, to je certifikace. A vlastně my jsme zjistili, že ve Velké Británii funguje nějaký systém, který se jmenuje Food for Life. Ten je od roku 2005 asi, dneska je tam téměř 5000 škol v něm. A tento systém vydal relativně velmi přísné kritéria, jak by školy mohly postupovat, co získávat, aby jim pomohl vlastně v ozdravění školní jídelny, ale nejenom jídelny, celé školy, i bez toho, že by se cokoliv legislativně změnilo. A tady tento systém má nějaké certifikáty, my teď překládáme všechny ty materiály a školy, které se zapojí do systému, tak my jim přidělíme nějakého koordinátora lokálního, to je většinou maminka, vyživují poradce, někdo trochu vzdělaný v zdravotnictví, který bude znát ty naše podmínky, může jim s tím pomáhat trošku a bude to nejenom ona pravidla, které mají dodržovat v jídelně třeba, nebo doporučení samozřejmě, to je všechno na jejich bázi. Jakmile to splní, jakmile to dosáhnou, tak dosáhnou certifikát. Jo? Není tam vůbec nic finančně vázaného, časově vázaného, je to skutečně na té škole. Ale je tam třeba i doporučení typu, že ta škola, která chce mít ten certifikát, že by měla vytvořit nějakou stravovací komisi a že do té výživy budou mluvit studenti, rodiče, pedagogové, paní kuchařky, aby se sešly, aby spolu komunikovali, že na jídelníčku bude i dána najevo nějaká sezónnost těch potravin, z kterých vaří, anebo složení těch jídel.
Dokdy to chcete mít hotový? Kdy se škola do tohoto programu bude moct přihlásit? Teď probíhá nejaktuálnější fáze tvorby webových stránek nových a tady překladů tady těchto. V průběhu podzima my s tímhle vším vyjedeme a budeme mít hned v září setkání s koordinátory v Brně a v Praze, kde je možné se ještě přihlásit, kdyby se to stíhalo. A to by bylo velice důležité. Ty koordinátory, to jsou ty aktivní maminky nebo zájemci, paní učitelky, které by to tam chtěli táhnout v tom svém okolí, my je budeme podporovat, propagovat. A s těma to koordinátorem probereme ty programy detailně a počítáme s tím, že vlastně bychom spustili pilotně asi od ledna, od nového roku to znamená, ale do té doby do podzimu už by se to nachystalo, že bychom měli 10 až 15 koordinátorů a každý z nich jednu, možná některý dvě školy. A na těchto by se to rozjelo, jelo by to pár měsíců, vyhodnotilo se v létě a byly by vzorem vlastně inspirací pro ty další školy. Super. Takže když by pak se hlásily další školy, tak ty budou čekat až do toho léta, až vyhodnotíte ten pilot. Přesně tak. Takhle bychom to udělali, aby jsme měli nějaké vyhodnocení. Je fakt, že ten program není, že by vznikl, spadl z nebe. On je odzkoušený ve Velké Británii a my jsme ho adaptovali na naše podmínky, takže mělo by to být schopné fungovat. Dobře. A teďka ještě, co je to zdravá škola? Teď nemyslím ta značka, ale když si představíš školu, tak co kromě školní jídelny, co všechno... Co to znamená? To obnáší, co všechno řešíte? No, my neřešíme jenom samozřejmě právě tu jídelnu, ale třeba školní zahradu. Mnoho škol v Česku má školní zahrady. Je pravda, že mnoho jich má dneska už skoro zanedbané, ale chce to obnovit tu zahradu. Ideálně začít alespoň něco pěstovat. Nemusí to být vždy jenom jídlo, můžou to být jenom bylinky, postavit bylinkovou spirálu. Chceme, aby vlastně ta škola navázala kontakt s lokální komunitou. Ideálně, aby ta jídelna měla nejenom svého řezníka, pekaře, ale aby třeba taky znala nějaké farmáře a navázala kontakt s farmáři, kterým třeba někdy můžou dojet pomoci na tu zahradu. Takže aby jídelna měla nějaký místní dodavatel. Lokální dodavatele jsou ideální. Samozřejmě, v čem to půjde? Vím, chápeme, že ne všude to půjde, nepůjde to 100% okamžitě, ale začít. Rozumím. Někde začít. A ta školní zahrada jako zdroj potravin taky? Nebo? Takhle, to ještě nemůže být legálně dneska. Tam to může být jako možnost nějaká ochutnávková, ale už rostou ty tlaky na to, aby bylo možné z té školní zahrady i do té jídelny něco přebírat. Do té doby stačí, jestliže to půjde do školních nějakých kuchyně, kde se učí děti vařit, anebo jako ochutnávky do přírodopisu můžou si vzít a učit se od zeměpisu, o potravinách vlastně. Můžou si děti vzít domů, můžou si něco z toho udělat v kroužkách odpoledne po škole. Rozumím. Tam jde spíš o to, aby ty děti viděly, že ta zelenina roste, ne že jako je v pytlíku supermarketu, ale že někde je ze země. Dobře, jo. Školní zahrada, místní dodavatelé pro jídelnu, co dál? Komunita, lokální. Podpořit to, že když lokálně tam bude nějaký šikovný pan pekař, bude tam zdravotník, který umí o výživě, zubař, který tomu rozumí, a dojde a povypráví o tom dětem ve škole, aby se jednou za rok udělala nějaká školní slavnost, no zahradní slavnost, kde ty rodiče donesou kvalitní potraviny, budou se o ně dělit, pozve se tam třeba někdo na popovídání o těchto potravinách. Mm-hmm. Jo, to může být společenská akce. My tohle děláme u nás ve škole a zajímal mě tvůj názor, proč je to tak důležitý komunita. Protože v podstatě... Tuto otázku často řeším. Je to mnohem prospěšnější pro rodiče, pro ty děti i pro ty učitele. Že vlastně ten učitel, když ty děti ho vidí i v jiném prostředí, nejenom toho, kdo stojí nad něma vlastně v té třídě, tak ty děti k němu můžou získat úplně jiný respekt a vztah k tomu pedagogovi. Podobně se můžou rodiče s učitelama více pobavit. To je něco úplně jiného, než na nějaké třídní zkoušce během pár minut, kdy to může být spíš možná často i nějaké nepříjemné informace, zatímco na té zahradě, kde je čas, tak se ten učitel může o tom dítěti dozvědět zase daleko více. A naopak ten rodič se může o tom učiteli dozvědět více. Mohou tam vystoupit paní kuchařky a říct, co vaří skutečně, protože mnohokrát se nám stává, že i kde vaří slušně, tak děti jako referují přece jenom hodně zkresleně. Jako. A ty rodiče potom z toho mají takový jako pocit, tak co se tam děje v té jídelně. S čím souvisí další bod? My chceme, aby jídelny byly otevřené. To znamená... Co to znamená? Aby jde to regulovat, ideálně podle mě by to ale nemělo regulovat a mělo by tam platit, že kdykoliv, kterýkoliv rodič může dojít do školní jídelny a sednout si s dětma a ochutnat
to, co ty děti, aby dostal nějakou ochutnávkovou porci. Jo. Což znamená, jako může být skutečně troška, ale jako upřímně, že jo, kolik rodičů to bude využívat denně, to se stane za rok pár rodičů tam dojde. Já tuhle zkušenost mám z zahraniční školy, jak jsme žili v zahraničí. A třeba americké školy většinou jsou zcela otevřené, nejenom jídelny, že třeba můžete kdykoliv s dítětem tam dojít a jen tak si tam sednout a jíst, ale dokonce učebny. Já můžu dojít jako rodič do třídy, když kde chci. To není jako, by byly jeden den otevřených dveří, jak jsem tady někde zažila a děti se natrénovaly, co budou předvádět. To je jako vůbec, to je úplný opak. Jako rodiči vy tam můžete dojít a sednout se a poslouchat, když chcete. A nebo oni hodně zapojí rodiče, že je zvou, když ví, že je rodič expert v něčem zajímavém, tak ho pozvou vlastně. Jo. A ten rodič o tom může povídat, takže já jsem pravidelně chodila o výživě přednášet, ukazovat něco. A zažila jsem to už tady v Olomouci, u Olomouce, u jedné malotřídce, kde vlastně dělali takovýto nějaký zahradní slavnosti, pozvali mě povídat. Ale třeba taky tam pozvali dítě, které chovalo doma včely. A ono tam donosla a vyprávělo o včelách a pak došli rodiče. My jsme další příklad teda. No tak to je úplně skvělý. Děláme pravidelné jarmarky, máme, vyhýbáme se slovu povinnost, ale máme v roli rodiče, že prostě musíš jednou za rok se podívat prostě na vyučování, jako no věc tam máme. A když má někdo něco zajímavého, tak prostě pojďte nám o tom povídat. Přesně tak. Chápu, rozumím. Ale školní zahrady, místní dodavatelé pro jídelnu, lokální komunita, otevřená jídelna, co dál ještě je v té koncepci zdraví školy? Budou tam návštěvy na biofarmách doporučené, bude tam zapojení, že jo, výživy do výuky samozřejmě, což už by dneska mělo být, ale ne všude se to děje, ne všude asi tím úplně ideálním způsobem. Městské vlastně úřady, obecní úřady, v okamžiku, když škola nebude mít školní zahradu, bylo by dobré, kdyby obecní městský úřad podpořil tu školu a snažil se najít nějaký prostor, který by mohla využívat jako zahradu. Jasně, to je podpora relativně a téměř každé to městečko nějaký ten plácek má, který by se dalo tak použít. A ta zahrada, teda smysl té zahrady je to, aby děti chápaly, že ta zelenina není něco stejně rovného v igelitu. V igelitu zásadně. Proto, jo, aby si to prostě dosáhali od toho začátku. Tak. Aby to ochutnali a úplně jednoznačně to je jasná zkušenost. Děti, které se víckrát dostanou do kontaktu s tou potravinou a z různých způsobů, ne právě jenom přes ten igelitový pitlík málem, jako, tak mají daleko větší chuť tu zeleninu konzumovat nebo tu potravinu. Jako je tam daleko větší šance. Čím víckrát my je seznámíme. Jestliže my v jídelně uvaříme poprvé nějakou méně známou potravinu, tak ty děti většinou jsou konzervativní. A jako logicky tam je odstup a jako není šance moc, nebo je malá šance, že budou značením skákat z té potraviny. Zatímco, když my povyprávíme v zeměpise, kde se ta potravina pěstuje, v přírodopise, jaké má funkce třeba, co dělá, proč by měla být prospěšná, ve výtvarné výchově si ji nakreslíme. Jo, jako... To mě se napadlo vlastně, že to můžeš říct ze všech úhlů pohledu. Určitě. No jo. A já mám praktickou zkušenost. Já jsem vlastně dělala disertační studii, která měla přímo název How to teach children healthy nutrition. Ta probíhala na 10 základních školách. Na americké mezinárodní škole v Číně a tady na 10 českých základkách. A já jsem vytvořila nějaké studijní materiály, sešit jídlověda, pracovní sešit. Máš to i v češtině, myslím, na stránku, mám to i v češtině, přesně tak. Na to jsem se dneska díval. A vlastně oni se přidali, já jsem, kdo chtěl, kdo měl zájem z pedagogů, tak se přihlásil ta škola a byly to pedagogové nejrůznějších předmětů. A každý si ten sešit vzal a použil, jak on chtěl. Takže oni ve výtvarné výchově vlastně třeba kreslili ty výživové doporučení. V přírodopisu se učili, odkud ty potraviny pochází. V českém nebo v anglickém jazyce, to se mi moc líbilo, ty z toho byli úplně nadšení, že oni vlastně četli ten text a pak ty děti měli za úkol z toho textu vybírat ty informace, vlastně odpovídat ty otázky. Takže ho použili ten, v jakýchkoliv, v matematice dělali statistiku, kolik dětí jí, které zeleniny, které nejoblíbenější, v kolika procentech a podobně. To super. Hele, a co voda? Co pití? Obecně, co pití ve škole? To mě celkem trápí. Mám pocit, že to neřešíme. A pokud to řešíme, tak máme nějaký osazený čaj někde, jako ve školkách třeba. A já mám pocit, že když člověk pije dost vody, jenom vody, prostě neosazený vody, tak se cítí daleko líp, než prostě nepije. Tekutiny jsou strašně důležité a můžeme obrovsky vlastně změnit prospět, když změníme drobnost v tekutinách, a to je slazení. Není nejmenší důvod, aby jsme vlastně děti pili slazené čaje. Jo, a už vůbec ne žádné limonády. To jako... Důvod se může spoustě lidem jevit v tom, že aspoň naše holky pijou slazené věci víc, než když jsou neslazené. Čím dáme vodu, oni vypijou míň, než toho, co je oslazený. Jestli. Tak možná si myslím, že
to může být ten důvod, proč se sladí. Takhle, on je to zvyk. No, ono je to zvyk, protože kdyby neznali to slazené a pili neslazené vždycky, tak nebudou vlastně utíkat. Hmm. Problém u tohohle a s tímhle argumentem je ten, že jestliže jim začnete sladit a vlastně budete se utěšovat, OK, oni toho pijí víc, tak ano, ale oni budou čím dál více pít slazené a vyžadovat jenom slazené. Hmm. A za pár roků vám utečou k soft drinks. Hmm. Dneska jsou to slazené čaje a nějaká slazená limonáda, ale za pár roků vlastně ty dospívající, ty teenagery, ty už nepijou jako sirup s vodou, ty už pijí soft drinks. A co bychom teda měli dětem ve školkách a ve školách dávat a jak vůbec k této oblasti pitného režimu přistupovat? Takhle, ten pitný režim, já mám pocit, že to byla trochu přehnaná otázka. Ono se i zjistilo, že některé ty studie o tom důležitosti pít 2 až 3 litry vody denně, že byly jako nadnesené a trošičku mám pocit ze strany nějakého jako průmyslu vyrábějícího pitné nápoje, jako podporované a tlačené. Takže takhle to vůbec není. Tam je strašně důležité, každý pijeme trošičku jinak a hlavně podle toho, co jíme. Jestliže to dítě jí dostatek zeleniny a ovoce, tak samozřejmě potřebuje pít podstatně méně než dítě, co jí jenom krekry, sušenky a zeleninu vůbec, nebo nejí polévky. Takže jo, ono je to fakt individuální. A obecně spíš platí, že dospělý, zdravý, normálně myslící člověk a i dítě nemůže, dá se říct, dospět k tomu, že by umřel žízní nebo že by nedostatečně pil. To není přirozené. My máme přirozenou schopnost, vlastně, aby jsme potřebovali tu tekutinu. A kde je to spíš běžné, nebo se to stává, že lidé necítí pocit žízně, tak to bývá fakt u starších lidí, kteří skutečně fyziologicky už tím mají problémy. A tam se to musí hlídat. Jo? To vím z gerontologické kliniky, že vlastně tohle musí ti lékaři tam hlídat u těch starších lidí, že ti to už přestávají vnímat. Ale děti, dospělí lidé v naprosté většině to dokážou celkem normálně regulovat. A že máš pocit, že není potřeba ponoukat děti k tomu, aby pili. Jo? Že na naše Valentína se stane, že za den vypije třeba skleničku vody. Otázka což zase, myslím, co jí, je třeba, aby to měla přístupné. Když půjdeme na výlet, když budou sportovat, aby tu vodu měli tu tekutinu jako sebou, jo, aby věděli, že se můžou okamžitě napít, ale jako nějak zbytečně bych je do toho nenutila. Dobře. Ono tam často dochází spíš k opaku. Že se z toho stává jako takový sporný bod a spíš to odpuzuje, jo? Takže to dítě už pak taky se odstahuje. Takže já bych to spíš bych nenápadně, spíš bych takovému dítěti teda ještě o to více podávala nějaké ty věci, které mají tekutiny. To ovoce, pyré ovocné různé, jo, jako nedávala bych mu tolik těch koncentrovaných potravin, které nemají tekutiny. A ani třeba to, že já mám zkušenost, ty děti se občas ztratí v té aktivitě ve hře, že jo, a jedou, úplně zapomenou pít. Tak co třeba občas jako vyhlásit přestávku na pití. To ano, pojďte, akor takhle jako hromadně. No, to oni se chytí a napíjí se a zase běží. Pít. To ano, to je v pořádku. A pít teda co? Rozumím, že nesladit. Zásadně ale nesladit. Ideálně samozřejmě úplně obyčejná voda, která se dá dochutit, aby byla hezká. Co já často doporučuji, nakoupit i do jídelen džbánky, dát je na ty stoly a do toho džbánku dát tu vodu a dát tam někdy kolečko citronu, někdy kolečko pomaranče, někdy pár kousků jahody, někdy pár lístků meduňky anebo máty. Zkrátka udělat to hezčí. Já jsem to dokonce takto začala dělat tady na setkání podnikatelů na volné noze, na volnonožcích. A to vypadá tak nádherně i na těch fotkách, jako džbánek s něčím takovým barevným. A ono to zase láká, když je to na tom stole a ty děti si nalívají, jedno si nalívá, tak si naléje druhé, třetí. O, jako je to zase takové. A je fakt, že když je to hezčí, tak i chceš, než když to je jenom někde nějaký prostě. Přesně, už dali ty něco a takhle. A budu z kohoutku normálně? Úplně běžně. Potom čaje neslazené. Ale tady nemůžeme samozřejmě dávat takové ty černé čaje, že? Tak to se musí sladit, ale já černý čaj nedoporučuju. Kupujme kvalitní bylinkové čaje, ovocné čaje, které dneska není problém jako v Česku koupit. Máme tady úžasné firmy, biofirmy, které dělají tyto čaje. A můžeme je dělat čím jemnější. Já nemám ráda čaj, který je fialové barvy, jako málem. Ten se pak musí sladit, protože je to skutečně kyselé, že se to musí dosladit. Ale v okamžiku, kdy ten čaj se udělá a je úplně jemné barvy, tak většinou ty dětem to i víc chutná, protože to není pro ně něco takového extrémní chuť nějaká. Oni se na to lépe naučí. Děti se naučí, tak to můžou naučit vychytávat vlastně chuti, že poznávají. Já nevím, třeba naše děti nejmladší pozná meduňku, když udělá mátu čaj, tak to pozná jako po chuti. Protože vlastně ty jemné chutě dokáže vnímat. A je to, můžou použít bylinky z té zahrady školní třeba? Takhle, tohle je velká otázka a já bych moc doporučovala to zkusit prodiskutovat s jejich lokálním hygienikem. Jo, protože oni už hodně záleží právě na té lokální komunitě a když tady tohle ukážu, tady máme, že jo, nehnojenou zahradu, my si to tady pěstujeme v naší spirále. Otázka, proč by se z toho nemohl udělat ten vývar, prodiskutovat. V okamžiku, kdy to nepůjde,
máme tady spoustu. To školy na Marky, že jo? To ano, je prostě ten součástí komunity. Přesně tak. Poté až to zkusí, tak už to nezakáže snad. Tak to je pití. Co automaty? Mě celkem trápí, musím říct, když chodím do základních škol, přijdu krásná naleštěná škola, ty tam je automat. Já jsem ti říkal, že jo, je tam nápis zdravá výživa, vevnitř jsou prostě slazený mlíčka a nějaký tyčinky a tohle to všechno. Třeba co s tím? Co, automaty ano, ne vůbec, jakoby, a jestli teda jo, tak na co? Takhle, tohle je jeden z prvních bodů skutečně zdravé školy bylo. Omezit nebo zakázat proteiny nezdravých potravin a nápojů ve školách. Mm. A já bych řekla, to tam vůbec nepatří. Mm. Jo, už máme dostatek studií prokazující, že strava ovlivňuje chování dětí, ovlivňuje jejich schopnost koncentrace. Že? A my je posíláme do školy proto, aby tam se učili. To ještě navíc, ještě zajímavý další jako úhel. No samozřejmě, jako mě to přijde úplně nelogické jim podávat něco, co jim nebude prospívat. Co, že my jsme všichni nešťastní, že děti se hůř učí, že mají nějaké problémy ve škole a řešíme to málem s psychologama, s psychiatrama. Právě, kolik my tam máme problémů koncentrace. A si to my ládujeme tady těma potravinama, které ovlivňují chování. Jako jo, na to už skutečně ty studie jsou. Takže z mého pohledu ideální stav minimálně jako teda základní školy, že by to tam vůbec nemělo být. A za našich let, já nevím jak u tebe, ale že školy nikdy nic neprodávaly. No, škola no. Není prodejní krámek. Škola je vzdělávací vzorová instituce, která má i příkladem. Takže já nevidím důvod, ale jsem ochotná nebo takhle... Jsou tady informace, že to není možné úplně někde zrušit, že záleží na té komunitě. Takže minimálně, co může se asi legislativně udělat, je omezení nějaké. Hmm. A ministerstvo školství právě si myslím, že i jako podnět od nás, jeden z těch důvodů, že to byl ten náš bod číslo jedna, vytváří právě nyní seznam potravin vhodných, nevhodných, které by tam neměly být a nápojů. A tento seznam vlastně by měl být v průběhu pár měsíců na stole. A musím říct, že jenom tím, že ho začali vytvářet a mluvit o tom, že už jsou školy, které se sami začaly regulovat. Protože už jenom ta informace, ministerstvo to považuje za důležitý bod a řeší to. Je to problém a musíme to řešit. A už máme školy, které se sami začaly a vlastně začaly zpřísňovat. Takže já si myslím, že tohle je na velice dobré cestě a že ti rodiče už dneska mají daleko větší oporu. Protože já jsem se setkávala s rodiči, co si stěžovali a došli do školy a tam říkali, ale tak jako všichni to chtějí a zákon, jako my to můžeme, že jo, jako a to. Ale na druhé straně, jako teď už můžou říct, podívejte se, jako už se to zpřísňuje, jsme uznali, je to problém, pojďme to jako řešit. Ura. No, rozumím. Hele, co je zdravá škola, teda nemyslím značka, ale obecně zdravá škola, předpokládám, se dá najít na stránkách, že jo? To, co mi teďka říkáš, školní zahrada, místní dodavatele pro jídelnu, ještě možná otázka vlastně, co to vůbec jakoby je zdravý jídlo, že jo? Jsem ti říkal, naše děti chtějí změnit to, jak funguje školní jídelna, chtějí to změnit směrem k hranolkům a pizzám a hamburgerům a tak dále. Jak by to tam, možná ten zdravý talíř asi jakože... Takhle, my jsme to natáčeli na naše vlastně video, které bude jako taky takhle přístupné u mě. A jsou tam dvě zásady u zdravé stravy. První je zhruba ty poměry, což je ten zdravý talíř asi. Jo, aby tam skutečně na každém talíři byl dostatek zeleniny, aby tam byla nějaká oblovina, bílkovina, zdravý tuk. A druhé pravidlo, velice jednoduché, přirozené potraviny na úkor vysoce průmyslově upravovaných potravin. To znamená, čočka, fazole, vlašské ořechy, mrkve, vejce kvalitní, není problém. Problém je, když budeme vařit a používat ty polotovary anebo vysoce průmysle upravené potraviny. Takže kvalitní máslo je OK, ale margarin, který už je jako skutečně průmyslově upravovaný produkt, už ne, z mého pohledu. Jo, a to je ta jednoduchá hranice. Tohle máte popsaný na stránkách, jsou tyhle ty věci? Takhle, na stránkách, tohle bude spíš u mě na margit.cz, tam jako těch článku o výživě i na tom vlastně videoblogu teď nově bude hodně. A co je to skutečně zdravá škola? Tady tyto kritéria, ty tam budou velice detailně na těch nových webových stránkách, které v průběhu září, října. To tam bude úplně detailně, aby ty školy přesně věděly, v které oblasti co mají dělat. To se těším, že tohle je baborát, jako kolikrát mám pocit. Zdravý tuk mě třeba zaujalo. To je, co je zdravý tuk? Zase, úplně nejzdravější je v normálních potravinách. Avokáda, ryby tučné, oříšky, semínka. To jsou zdravé tuky. Potom další stupeň jsou minimálně upravované potraviny. Vlastně ten tuk, kde je minimálně poškozený. Tam máme zastudené lisované oleje, ale taky kvalitní máslo. Protože máslo vznikne s tlučením mléka. To si uděláš i doma v kuchyni, že? Když budeš se moc snažit teda dneska. Takže to bych taky máslo, zastudené lisované oleje, tady ty potraviny. To všechno je v pořádku, dokonce sádlo, jestliže je to kvalitní, z kvalitních zvířat, samozřejmě by bylo ideální zase nějaké spíš od nějakého toho farmáře mít. Je to zdravější teda než margarin? Určitě. Sádlo? Určitě. Tohle prostě... Určitě ano, kokosový tuk je další jako úžasná věc. Zase ty tuky kokosové, které dneska tady jsou,
Jo, nejsou stužované ještě dále, jsou vlastně minimálně za studena získávané, tak ty už dneska ty jsou úplně perfektní. U toho sádla a kokosového tuku je dobré to, že oni snáší vysoké teploty. Že vlastně tam nedojde k poškození. Když smažíme na těch olejích, tak ono velmi často, ty oleje můžou mít kvalitní tuky, ale my je poškodíme tou tepelnou úpravou. Takže to může potom škodit více, než vlastně, když občas použijeme to sádlo, anebo ten kokosový tuk úplně bez problémů, to je možná jeden z nejzdravějších tuků, jako se zdá. Smažení jako způsob přípravy je v pořádku, nebo ne? Takhle, když to bude denně jako hranolky, je to problém. Ale já tady budu citovat Michaela Pollana, což je vlastně žurnalista jako z New Yorku a on píše úžasné bestsellerové knížky o výživě. A on řekl, dokonce nejsou problém hranolky, ale za podmínky, že si uděláte doma. Vy si oloupete brambory, nakrájíte, usmažíte a vy to takhle uděláte tak třikrát do roka. A víckrát ne, je to pracné. Protože je to pracný. Jo? Takže asi tak. Rozumím. Máme ještě chvíli? Určitě. Tady možná poslední set otázek. Proč by to teda mělo zajímat ředitele, učitele, kuchaře, rodiče a dítě? Mě zajímá těch pět. Ředitele, učitele bych řekla do jedné skupiny, protože budou mít děti, když ty děti budou zdraví stravované, tak je velká šance, že ty děti se budou lépe chovat a lépe učit. Což si myslím, že je to, proč tam ty děti mají. A to je tak logický přitom, přeci to je jasný. Ale nedojde nám ta spojitost kolikrát. Ano. Víš, že prostě prodejní automat Coca-Cola, jako nedojde ti, že to dítě pak je z toho šílený. Přesně. Rozumím. Tak. A jsou už i takové školy, já to mám u sebe na webu popsané, které to úplně zakázaly a fakt tam statisticky naměřili zlepšení akademických výsledků, chování, jako méně těch problémů s chováním, které měli, méně návštěv u zdravotní sestry, jako je to všechno, jako tak je. Kde tohle najdeme? U mě na webu, a tam mám článek, když v blogu budou vyhledávat vlastně děti nebo školy, tak to tam najdou děti, ty články. Dobře. No. Ředitele, učitele, chápu. To jsou ředitele, učitele. Proč kuchaře? Kuchaře, protože v podstatě oni sami tam také jedí a dodávají a přece oni sami se podílejí na té škole, na té školní jídelně, oni můžou prospívat těm dětem a dojde k jejich zapojení do té komunity celé. Protože dneska často paní kuchařky, co slyším, oni by možná i se snažili, ale oni se cítí jako, že nejsou doceněné, že oni jsou někdo, kdo je ten mimo. Taky. Zatímco tímhle oni získají na té vážnosti. Mhm. Oni začnou se podílet na tom vzdělávání těch dětí v podstatě. To je pravda. No, takže já si myslím, že tohle je cítím velkou hradbu mezi kuchařkama a dětma. Děti nadávají, kuchařky si stěžujou. A jeden z těch aspektů nebo těch doporučení je tam právě, aby ty paní kuchařky víc navázaly tu komunikaci sami. Aby jako jo, oni... Děkuju. To by se líbilo. To jsme přesně s dětma řešili. Takže no, to rozumím. Jsou paní kuchařky. Rodiče? Rodiče, ty samozřejmě pro ně nejdůležitější je, aby dítě bylo najezené, ale aby se dobře učilo v té škole. A jestli má špatné výsledky, špatné chování, takže jsme zase u toho samého. Jako jo. Je to pro zdraví jejich dětí, protože když děti budou zdravější jíst, budou zdravější a ty děti, rodiče s nimi nebudou muset neustále běhat po lékaři a zůstávat doma. To je pro ně další zásadní věc. Ale ty děti, velká šance, samozřejmě se budou lépe schopni i soustředit a lépe budou lepší výsledky. A hlavně víš, jak těžko se mění návyky v dospělosti a ty návyky stravovací vznikají tady v těch školkách a školách. Že tam je to přijde obrovský taky, jakože až nedokážu domyslet kolikrát, jak velký to je, no. Rozumím. A co děti teda, jako co z toho budou mít děti, když chtějí ty pici? Takhle, já jsem pořád přesvědčená, že i ty děti, no vůbec každý, v okamžiku, kdy nějakou dobu jí kvalitní jídlo, takže pozná, že mu prospívá a cítí se dobře. Mm-hmm. A vlastně začíná z něho být nadšený. Jo, samozřejmě je těžké dítěti, které má v jedné ruce Snickers tyčinku, v druhé ruce, já nevím, hamburgera a Coca-Colu, ho přesvědčit, aby začalo kroustat mrkev a dýní hokej, no? Že ten přechod jako je těžký. Jo, ale to, jak zase řekla jedna zdravotní sestra, jsem byla ve stravovací komisi na americké škole a taky tam došli studenti a taky začali jako jo, něco proti našim návrhům, ale ona jim jako řekla, podívejte se, my jako bezva, že s náma diskutujete a půjdeme do nějakých jako diskuzí a kompromisů, ale jako mrkev nikdy nebude chutnat jak čokoláda. Jo, vy taky musíte někde ustoupit a zkusit, jako musíte být připraveni jako vzít nějakou zodpovědnost a v podstatě také něco se snažit, jo, že to nejde, jako, že by jenom... Rozumím, protože to dává smysl všechno. Děkuju. Poslední, možná ještě poslední, aby to nebylo moc dlouhý, ale možná příliš velká otázka. Taky když jsme pozvali paní kuchařku, povídali jsme si s ní, tak já zase jí ptal, a co bio versus chemo jídlo? U nás se to neřeší, prostě všechno je chemo. Je to moc drahý, to bio. Co tato otázka? Bio nebo chemo? Určitě to řešíme. Já v tom jako mám naprosto jasno. Jako já, jestli můžu, si dám salát bez polévání Roundupem a v podstatě jo, je to logické. Jako z mého pohledu my už víme, co jíme my, tak to ovlivňuje nás. Co jedí ty zvířata, to ovlivňuje je. A čím vlastně krmíme ty rostliny, to znamená půda, z jaké vyrůstají, čím je poléváme.
to ovlivňuje složení těch rostlin a my to všechno jíme. Jasně. Takže samozřejmě rostliny ze zdravé půdy bez polévání chemikálií budou z mého pohledu zdravější a děláme jakékoliv, nepotřebuji žádné studie k tomuhle příliš dokazovat. Takže ideální by to samozřejmě bylo minimální chemická zátěž, rostlin říkáme, a lokální v podstatě a pod nějakou kontrolou vidění, protože ono i ty lokální, když už vidíte k tomu farmáři, co dělá, tak jako ani nemusí mít značku bio kolikrát, že jo? To jsem taky, no, jako já když slyším bio, tak já mám pocit, že už takový trošku zasmrádlý to slovíčko, že mi přijde, že to je takový to, co dělali naši předci úplně běžně. Ono to tady všechno bylo běžně, ano. A kolik zemědělců má jenom slepice, který běhají prostě po dvorku a neříkají tomu nějak speciálně. Samozřejmě, to nemusí vždycky tu značku bio mít. Tam jde jenom o to, aby to bylo minimálně vlastně ošetřované. Je pravda, že v těch větších výrobnách, provozech, tam ta značka vlastně je záruka nějaké kvality potom už, jasně, proto je přece jenom to mnohonásobně více kontrolované. Ale není to jako, že bychom říkali jenom bio, ale pojďme postupně, zkusme, co jde. Jo, a nesouhlasím ani úplně s tím argumentem, že je to tak drahé, ono tam jde hodně o tu organizaci práce. Přestaňme sladit, přestaňme kupovat ty slozené limonády do těch školních jídel, ušetříme tady, zamysleme se, co děláme všechno, co těm dětem dáváme. Nedělejme jim tolik mléčných desertů, pudinku, ale dávejme jim saláty vlastně z místního ovoce, zeleniny. Kupujme sezónní věci, že jo? Čím smysl. Blíže. Ano. Jako ušetřeme na těchto věcech. Jasně. A potom, když máš ty místní dodavatele, tak by to nemuselo být tak drahý, jako se potáhá od někud z dálky. Rozumím. Děkuju. Já děkuju. Já jsem nadšený úplně. Víte přesně, co jsme řešili s dětma, květen, červen. A já měl tyhle ty otázky a neměl jsem nikoho, kdo by mi na to odpověděl. Tak to je bezva. Tak děkuju.